Jako, tak víte co, každý vám hodí nějakou jako, ale co, jako, tak mám knížku, ale co o ní mám říct, že jo, to je... No. Můžu vám přečíst zkus. Knížka se jmenuje Martin Hlas, Československo. A jak možná mnohým název napovídá, tak pojednává o vztahu Čechoslováků na ploše od roku 1918 do roku 1948. Je pouzen, kterýmu sepsání bylo divadelní představení v divadle Disk, kde se hrálo o skupině odbojové bratří Mašínů a já jsem tehdy přišel domů a úplně inspirován jsem začal psát tenhle text, který mi nakonec teda místo toho, abych psal o jednom z té skupiny, tak utek úplně kam jinam, ale stalo se z toho tohle, stalo se z toho prostě nový vidění první republiky. Já jsem to byl jako skoro jako disciplínu, jo, že ta první republika byla uchopená tolika různýma způsobama, že jsem se snažil najít jako poetiku, která ještě nebyla pro tu Českou republiku, byla pro tu první republiku použita. Tak jsem ji myslím našel. Byl někdo, kdo to odmítl, kdo tohle nechtěl dělat? Jsou lidi, kteří nechtějí tvář ukázat. Jsou takové. Jaká je vaše tvář? Jaká je moje tvář? Já se na ní taky nerad dívám, teda musím říct. No. Takže... A na ní v těch vašich textech? Tak asi určitě bez toho by to asi se neobešlo. No. Je tak jasný, že jsem přitom nejvící. Čím tam jste v té tý... Tak třeba v té poslední, o té si myslím, že je úplně nejvíc vyfabulovaná, takže tam jako není žádný velký kus země, ale to vidění světa samozřejmě je moje, ten důraz opravdu na ty sexuální scény, asi to je taky země a tak dále. Ale byly knížky, kde jsem byl víc přítomný, kde jsem jako s tu postavu skutečně psal víceméně podle sebe, no. To byly ta prvotina i ta druhá knížka vlastně. Tam jsem se zobrazil sám, no. A proč to v téhle už tak není? Protože jsem chtěl zkusit úplně si vymyslet bláznivou věc. Vysloveně jako se ponořit do té fabulace a vymýšlet věci. No. Bláznivě vlastně. A nakonec to z toho vyšla asi ta moje nejlepší knížka. No. Protože já jsem se tam úplně vyhnul, že jestli něco bylo ze mě v těch předchozích knihách, tak to byl jako určitý způsob myšlení. A mě to najednou vůbec nebavilo. Takže tím, že jsem z toho vyřadil to myšlení z té nové knížky, tak jsem vlastně z toho hodně vyřadil i sebe. Třeba ta knížka je opravdu jenom děj, to je jenom prostě příběh na příběh. A nikdo tam moc nepřemýšlí o věci. A jak si to vysvětlujete, že to je najednou úspěšnější i ve vašich očích, že najednou vyřazujete sám sebe z té literatury? No, já jsem vždycky se pokoušel v té tvorbě nějak prosadit humor. A moc se mi to nedařilo. A tady v té knižce jsem ho skutečně naleznul, si myslím. Tak byl jsem šťastný, když jsem to psal, jsem teď šťastný, když to čtu. No šťastný zní asi moc teda jako výrazně, ale baví mě to číst i před lidma. Bavil mě to velmi psát, teda to jsem se skutečně užil, jako takže i když teď jsem nedostal třeba tu magnézoliteru, tak vlastně ten můj zážitek z toho psaní je prvotní a to nic nesmaže. No. Takže tam skutečně ta radost v té tvorbě tam byla. A mám tu knížku i teď rád, protože mě to vždycky při těch předchozích knížkách netrvalo tak jako 2 dny potom, co to vyšlo, už jsem tu knížku vlastně rád neměl. Na tuhle mám skoro rád i teď. A to už vyšlo před 4 roky. A má to nějakou souvislost s tím, na co jsem se ptal, s tou přítomností toho vlastního já, té identity, která se tam nějak promítá vědomě? No možná ano, no. Možná tím, že tam nenacházím jako tak přítomného sebe, tak možná proto to snáším líp tu knížku. No. Může to být. A myslím si, že to spíš jako je zásadní to, že tam je ten humor a mě to jako baví vlastně, že to je vtipný. No. Když říkáte, že vás ta knížka baví i po tom přečtení, jestli jste se nestal díky tomu veselějším člověkem? No dneska zrovna jsem se veselějším člověkem nestal, ale... Jindy asi jo, ale dneska nejsem úplně veselý člověk. Jak to? No, protože jsem bojoval s větrnými mlýny včera v podobě piva a sebe. Zhruba tak, no. A probojoval jsem se
až dnešku.